Vážení diváci, vítám vás u 34. setkání klubu Jana Evangelisty Purkyně. Příště to tady bude docela zásadní politická bitva, k tomu se ještě dostaneme a jako společnost Jana Evangelisty Purkyně se začneme vymezovat k tomu, jak se mají škrtat ty nemocnice, co má být a nemá být. A to si myslím, že tady bude narváno a že to bude docela zásadní debata. A když si tady začneme navzájem zavírat ty místa, kde různí pracují, tak dneska to téma bude poněkud lehčí. Říká se, že leden má být suchý, že nikdo nemá pít alkohol, to je teďka taková velká móda, tak my jdeme proti proudu a nejenom, že tu budeme pít víno, ještě o něm budeme mluvit. Čili historie vinařství a ne víno a zdraví je téma, které dneska sestavil pan profesor Svačina, předseda České lékařské společnosti a spolumoderátor, tak určitě představí hosty a řekne, proč je pozval. Tak já vám děkuju všem, že jste přišli a že se díváte. Pozvali jsme pana doktora Merkla z Masarykovy univerzity, který se zabývá historií vína, pana profesora Žaloudíka, kterého všichni znáte, který je vinař a který napsal společně s panem doktorem Merklem knihu, sleduje vinařství a určitě nám řekne mnoho zajímavého i o těch zdravotních aspektech. Pana prorektora emeritního profesora Rojta také znáte, ten nám řekne, jak se víno zobrazovalo, jak staré jsou ty umělecké jaksi zápisy o tom, že, nebo díla o tom, že víno existuje. A pan doktor Frous fotografoval, protože je fotografem, který fotografuje hodně pro univerzitu, památky a podobně, tak má fotografie a ví o těch nejstarších vinařích na světě, odkud to pochází a tak dále. Takže já vám všem děkuju. Všichni, že jste přijali naše pozvání. My se posadíme, začneme. Tak jako bod jedna máme napsáno kulturní dějiny vína. Tak pane, co se vám vybaví, když se řekne kulturní dějiny vína? Tamhle máte mikrofon. Jo, on je zaplý, tak je to v pořádku. Takže já děkuju za pozvání a právě vždycky, když otvírám ze studenty kurz, který se právě jmenuje kulturní dějiny vína, tak vždycky má první věta říká, že víno není alkohol, ale víno, že je kultura. A tím vlastně celé to témaček posouvá možná trošku někam jinam, než by se prvotně vůbec tušilo, protože ten náš civilizační západní okruh je úzce spojen právě s tou kulturou vína, částečně s kulturou piva. A svým způsobem víno bylo vždycky tou věcí, která nejen člověka uváděla do rauše, která měla i ty praktické stránky, že to vlastně bylo jediné antiseptikum, které vůbec bývalo po staletí k dispozici, ale vzhledem k těm všim obřadům, tak se postupně dostávalo do té pozice jak praktického nápoje každodenního pití, tak právě i získávalo velice širokou symbolickou rovinu. A právě zase, když se pak přesuneme zpátky k nám, do střední Evropy, tak je právě úzce spjato vůbec se vznikem státnosti s přijímáním křesťanského ritu a vlastně utvářelo nejenom tu kulturní krajinu, ale utvářelo jakýsi i mentální svět. A od kdy utváří? My jsme se furt učili, že ten Karel IV. S tím Buškem z Velhartic, jakože nám to tady objevili celé. No, to asi ne. To určitě ne, protože myslím, něco říká jméno Františka Rudolfa Čebiše, což byl prvotřídní prvorepublikový excelentní someliér, působil v Opltově domě na Staroměstském náměstí a ten v tom svém brevíři o víně právě v jednom okamžiku se otře o historika, který právě je označen, že je sice užitečný tvor, ale nebezpečný, protože všechny pověsti a zkazky prostě nemilosrdně rozmetá a to by platilo i o Karlu IV. A jeho přínosu pro Pinot Noir a tak dále, což všechno patří do říše naprostých legend. Zase my na Moravě máme oblíbenou legendu o tom, jak kterak staří Římané tam upěli někde pod Pálovskými kopci a vysazovali vinice v Mušově, to taky patří teda do říše naprostých zkazek, protože opravdu realita ukazuje to, že pokud se máme bavit o vinařství, a nemyslím teďka takové to nahodilé, že přijde člověk, po stromě sepne ta divoká lesní réva někde dole v nějaké díře zkvasí pár hroznů, ale pokud se o tom máme bavit jako o jakémsi už
záměrné lidské činnosti, o vinařství jako oboru, tak se dostáváme právě do Velké Moravy a právě k té roli, která je spjata právě s příchodem křesťanství. Ale zatím to ještě není ekonomický obor. Tím ekonomickým oborem se to vinařství právě stane až s přestavěním středověké společnosti od konce 12. století, hlavně pak ve 13. století. To se pak stává opravdu ekonomickým oborem v pravém slova smyslu. Tak vy jste ale skočili rovnou do Čech, tak to víno má starší tradice. Jaké jsou teda doklady o tom vinařství nejstarší? Tak ty nejstarší, my jsme tady o tom hovořili s panem Frouzem, skutečně sahají do té oblasti Syrie, Arménie, to tam jsou, to je nějakých těch 6-7 tisíc let před Kristem. A co se týče zobrazování, tak samozřejmě je to Egypt, kde vlastně vinařství, ale zároveň i pivo hrály velice důležitou roli. Pivo ostatně hrálo roli i platidla, jak víme, že? A někteří panovníci měli rádi víno, někteří ne. Víme právě třeba u Tutenchamona, že v jeho hrobce se tam byly mezi dary, nebylo pivo, bylo tam víno. Pokud víno. Byly tam kanopy s vínem, nikoli v pivo, což bylo spíše bližší těm Egypťanům. Takže se tam objevují právě velice cenná zobrazení, která nám svědčí o tom, jakým způsobem vlastně víno bylo vedeno a jakým způsobem s ním bylo nakládáno. A takže ta celá oblast Syrie, Egypt, že to je prostě ta požehnaná oblast a samozřejmě pak Hebrejci. A co je starší, pivo nebo víno? No, to je otázka. No, jestli bych mohl, tak právě teďka jsou nejnovější archeologické výzkumy a oni vlastně ukazují, že jsou to dvojčata. Že právě ta vinařská kultura, tak i ta kultura piva, že Němci tomu říkají, teďka mají jakousi tezi, že u toho piva je důležité žito a u toho žita platí, že nejdřív se vlastně vyšlechtilo právě kvůli pivu. Jo, to znamená, že ta vinařská a pivařská kultura postupovaly někde z toho Blízkého východu po té 30. až 50. rovnoběžce, to, co nazvala pak německá geografie hedvábnou stezkou, tak se vlastně dostala až do Číny. A my vlastně nacházíme artefakty od toho Blízkého východu až po tu Čínu právě v tom třetím, čtvrtém tisíciletí před naším letopočtem. Takže dvojčata. Pan doktor Faust fotografoval nějaký ty nejstarší arménský doklady. My jsme nestačili všechny slajdy přetáhnout, ale v té přednášce na videu pak budou i ty obrázky. No, my jsme se dostali k výzkumům, které vedou Američané a Arméni v jeskyně Areny, což je jedno z těch míst, kde se předpokládá jedno z nejstarších vinařství, ale nikoli to, co se uchytilo, že se předpokládá, že paralelně právě s tím Blízkým východem se tam to víno už vyrábělo, ale ty odrůdy a další věci, které se pak rozšířily do Evropy, nejsou z té oblasti Arménie, ale jsou právě z té oblasti toho Blízkého východu. Ale to, proč jsme se k tomu dostali, bylo to, že jsme vlastně dokumentovali takzvané nejstarší Armény, kteří jejichž hlavy byly vloženy jako obětiny právě do těch velkých nádob, v kterých se to víno kvasilo, předpokládá se i v určitých obvedních kontextech mísení krve a vína, ale do toho bych já se nerad pouštěl, to můžu pouze reprodukovat jako svědek. Ale vy všichni mluvíte o té kulturní historii. Jak je to s tou biologickou historií? To se ví třeba tam, až se budeme bavit jednou o kávě, tak docent Černý má ve své knize, že v Praze se objevilo kávové zrnko o 100 let dříve, než jsem okolik se myslelo, než že káva pronikla do Evropy. Tak jsou nějaké biologické stopy potom v těch vykopávkách? Že tam v vykopávkách, v těch ohromných hliněných nádobách jsou zbytky toho vína, jak zrnka se kvasilo. Nějaký, no. A dodneš, tam se i ty kaly, takový ty kaly, které jsou, tak ty tam najdete. A protože to posléze bylo převrstveno, tam je problém, protože ta jeskyně Areny byla používaná kontinuálně, takže nejstarší zachycení obydlení jsou ještě neandrtálci a postupně se to vyklízelo a převrstvovalo, takže úplně přesně určit DNA a časové pomocí C14 nebo něčeho se úplně nedá, protože ty vrstvy jsou prohrabané. Takové semena a větvičky vydrží hodně. Tak nevíme, jestli to uložil ta nebo ona skupina, ale samozřejmě víme, že to patří podle těch datací k tomu nejstaršímu, ale podle, třeba nám tam ukazoval právě, jak tady zmiňoval
kolega to divoké víno. Tam je ohromné množství různě rostoucího vína, jednak vyšlechtěné, což je docela takové velmi chuťově výrazné hrozny v té výšce 2,5 tisíce metrů a plné slunce, to je něco, co si tady nedovedeme představit. Tak dobré hrozny, jako jsem měl, tam jsem nikde jinde, včetně toho Egypta a podobně, neměl, protože tam je zase ta výška. Ale on říkal, že jsou tam i ty původní divoké odrůdy, ale aniž by se udělal přímo genetický rozbor, tak se to nedá určit, protože rozpoznat z divočela a divoká vína prakticky nejde. A pivo Babylon, ne? Pivo je prokazatelný Babylon, starý Babylon, ne? Pivo, no v tom Egyptě, ale... Ale už na tom Blízkém východě. Na Blízkém východě. Už tam na tom, je... Jako no. Já jsem shodou okolností jsem byl v roce 2017 i v archeologických výzkumech v Mezopotámii, tady v Meziříčí. A mezi těma dvěma řekama tam byly nádoby, které byly evidentně určeny pro chemickou výrobu, takže jednak tam možná byla i destilace a jednak tam byla i výroba mídel a podobně. A mezi tím taky tam probíhalo i tyhle ty kvasné procesy. Ale jestli to byly nádoby na víno nebo na pivo, to bych si netroufl. Tak už se budeme věnovat vínu a ne pivu. A teda do Čech to proniklo jak? Takže Marcus Aurelius asi připíjel vínem, který transportovali. Oni měli dobrou dopravu a zásobování, že jo? No, přesně tak, poněvadž toto se opravdu našlo, tak jsou právě okolo Mušova jsou přístavy, že jo? Takže všechny ty legie, které tam působily a ten pokus nějakým způsobem okupovat to pozdější moravské území, tak opravdu to všechno byl import z území Římské říše. Tam je totiž jedna věc i úředně. Římané by nepřipustili, aby se nelicencované víno tam pěstovalo. Takže je možné, že mohlo být víno jako na přímou konzumaci jako réva, ale výrobu vína oni by nepustili, protože na to měl monopol v říši. Takže že i úřední důvod by to nepustili. Možná poznamenat, máme v Trevíru takovou tu krásnou loď vinařů, že, takže to svědčí vlastně o tom transportu a obchodu s vínem. Že, a Trevír je přesně ta oblast také, kde se to víno, kde ty Římané pak to začali vlastně pěstovat. Takže. Jednak dobrý večer. Já pamatuju akorát do roku 54, a to špatně, jo, zpátky. Takže všechno, co je předtím, jsem si někde přečet. A my jsme četli taky, že ten Tutanchamon a tak, a když jsme, oni, naši medici jsou ve věku toho Tutanchamona, protože byl poměrně mladý kluk, a tak jsme nechtěli, aby oni pili ten bramborový líh, jo, z těch brambor obarvený na těch diskotékách a tak. Tak jsme v roce 2003 začali konference Každoroční víno a zdraví, napřed za velké nevole, potom postupně za velké přízně, až matka univerzita zjistila, že konference Víno a zdraví vylučuje 9 fakult, tak začala konference Víno a člověk, aby mohli koštovat všichni. Od té doby jsou každý rok vybírány univerzitní vína ze 4 oblastí moravských. A docela ty věci už máme, protože většinou investigativní redaktoři se ptají, podobně jako se ptal vážený pan profesor Svačina. Tak já už mám nachystané odpovědi. Tak zaprvé, já bych šel kulturologicky dál. Mě potěšil v roce 2000 Robert Dudley, když přišel s tím konceptem opilé opice. Jo? Ti opičáci, když byli nahoře, v těch stromech, tak já nevím, jakého jste založení, někdo si myslí, že je to těch 5000 let a že to bylo všechno stvořeno, proč ne, taky to asi začalo opičákama. Tak ti opičáci prostě zjistili, že dole je to sladší, ačkoliv to bylo nebezpečné. Tak slezli na to ovoce, které bylo sladší, protože už bylo takové, navíc byli hrozně veselí potom. Jo? Takže jim nevadilo, že tam courá nějaký predátor. A teď si na to začali jako zvykat a lezli za tím ovocem a tudíž při té příležitosti se učili chodit po dvou taky. Jo. A to je koncept opilé opice, že člověku je to vlastní. V jeskyních potom, když to byla, to nepamatuju všechno, mám vyčtený. Jo, to mám vyčtený. I když jako přece na té Moravě jako ten jeskyní systém pořád ještě jako trošku je to primitivnější, ale oni třeba, když si ty holky nazbírali takhle na podzim, funělo, že oni si nazbírali bobulí, kluci ještě lovili, co šlo.
A to zatáhli vzadu do jeskyně, tam za 5-7 dní, jo, prostě za 14 dní už to bylo zkvašené. Teď děcka z toho zobalí, když nebylo uloveno, tak zobalí ty bobule. A zase docela množství alkoholu, jakýsi v tom bazální. Tak co tím chci říct, že ten organismus je na to odedávna natrénovaný, není tím překvapený, naopak si aktivuje jaterní enzymy. Ale já se dostanu k tomu, čím vás chci pozdravit, a to jsou ty dvě sentence kulturní. První je Mikulovská, druhá je z Bible. Respektive první je z Bible, druhá Mikulovská. Řeknu tu Mikulovskou. Kdo pije pravidelně víno, nemá potřebu alkoholu. Jo? Je to u ševčíku vytesaný a my jsme z tohoto vycházeli, aby ti lidi nepili hlouposti, tak ať sávají to víno, protože asi kdybychom byli plzeňská fakulta, tak propagujeme pivo, když budeme ostravská fakulta, budeme propagovat uhlí. V České Budějovicích asi nějaký kapří hranolky. Tak jsme se zařadili, jo? Protože chceme být konformní, ačkoliv jsme v underground. Vlastně, protože ten underground na Moravě je chápán jinak než tady. Tady je to kulturně politická věc, na Moravě jsou to sklepy, jo? To je zakopané všechno dole, je to underground pod zemí. A druhá věc, zatím skončím, mluvím dlouho, článek číslo 9 Bible, kniha Genesis, Noé. Pravotec Noé. Tak pravotec Noé, když se s těmi třemi syny jejich družkami a tak vyplavili a potom se tam zařídili a už to bylo fajn, tak měl vinohrad a jak známo, tak se z toho štěstí se opil a protože bylo poměrně teplo, tak nahatej usnul. A objevil ho syn Cham, který se tak trošku pošklepoval, že tam táta leží lehce přivopileje a nahatej, tak šel za klukama, za Šemem a Žafetem a povídá jim, hoši teďka tam leží, je to teda velká psina. Hoši byli bohabojní, nebyli prostě takový jako odvázaní, tak vzali pokrývku, nacouvali k němu a pokryli jeho nahotu a opilství. A vzniklo pokrytectví. Jo? Od té doby všechny bankety, všechny křtiny vládních představitelů, křtiny jakékoliv slavnosti bruselské, traktorových stanic a tak se dějí za připíjení vínem, přitom jsou všichni bojovníci proti alkoholu, já s nimi souhlasím, protože zase kdo pije pravidelně víno, nemá potřebu alkoholu. Tak teprve, ale hroznější, ten byl ten druhý den, když se vystřízivil pravotec, no je to vše, to je Bibli, nic jsem nevymyslel, jsem tam přečet. A povídá, tak je zavolal ty kluky, vyšetřoval to a povídá, vy hoši Žafet a Šem, vy jste fajn, vy jste solidní hoši a vy jste to jako mě pokryli a tak to pokrytectvím, teda pokrývkou. A ty chame, ale ty jsi hrozný paduch normálně, ty jsi poukázal na moje opilství, na moje nahotu, takže na věčné časy teďka to tvoje potomstvo bude sloužit tomu potomstvu těch dvou, protože to jsou slušní lidé. A teď si můžete se rozpočítat, kdo z kterého klanu pochází. Jo? Já se cítím pořád, jak si mám pocit, že jsem z toho Chamova klanu, ale závidím těm, kteří jsou z toho Žafetova a Šemova. Tak to jenom tak na úvod a víc tomu nemůžu říct teďka. K tomu třeba dodat, že ten vinný keř je symbolem Izraele a i ve staronové synagoze je tam těch 12 kmenů. Je tam těch 12 kořenů, takže já myslím, že to přijali nakonec všichni. Tak. A na jeruzalémském chrámu podle svědectví Josefa Flávia byl ten vinný keř vyobrazen, takže to jsou ti révové milí jemu národu izraelského. Tak. No a tak je to víno starší v Čechách nebo na Moravě. A jak je to vlastně kníže Schwarzenberg dělal Čechy na, nebo naše země na kořalkové kraje, vinné kraje a pivní kraje? A jak to, že na té Moravě vznikla ta hranice určitý kořalce, že to tam není to víno až tak populární na sever? No tak Boryvina nevznikla, že? I když mezi námi ta hranice není ostrá, ona se prostupuje, jenom se mění to, kdy přechází švestkové kraje do těch meruňkových krajů. Ty Valaši ale jsou geneticky trochu někteří z toho Balkánu. A on tam taky víno muselo být, takže je divný, že si to nepřinesl. No, ale ono přece jenom, když je v zimě minus 20, tak ono se tak úplně nedaří. Pak už musíme jít k přírodě a kde to jde a kde to nejde. A co Čechy a Moreva teda? Je oblast typicky vína, teplá, jo? Když se vám tam rodí víno, pijete víno. Je oblast typicky studenější, na Jeseníkách se to tak nerodí, že jo, ve Fritku místku mají odrůdu Charvát, která je neuznaná a voní po jahodách a hoši k tomu nemají tu afinitu, takže je to chyť jak můžeš. A pak je oblast Aj,
což je typicky oblast Uherského Brodu a tam žijou Blatničky a Kopanice, kde tam kluci kopnou dva prcky po ránu proti smrti a pak jdou do Vinohradu a tam potom už zase nakládají s tím vínem. Jo? Takže o toho, když se narodíte prostě na Špicberkách, tak máte smůlu, ale vinař vás nebude, pokud si to nenecháte dovážet. A když se narodíte v Itálii, no, a chcete syrový ryby, no, tak se vám budou smát. Jo? Já myslím, že to je geograficky taky, kde se vám to rodí a kde ne. Já právě bych možná ty Čechy a ta Morava, no, ty začátky toho vinařství u nás, že jste říkal, a pak přišlo období, kdy to začalo být docela i biznis, a teda spíš byly Čechy, spíš Morava, a jak se to rozvíjelo pak dál? On je spíš paradoxní, že právě Čechy mají starší záznamy o pěstování révy vinné a o vinařství, ale ono to právě spojeno s tím, že tak, jak to bylo spojené ze státností a ze státem, tak ukamžik, kdy se vlastně rozloží Velká Morava, že jo, a toto centrum té státnosti přichází do Čech, tak právě v tom 10., hlavně 11. a 12. století máme nejstarší zprávy vlastně z Čech. Jasně, je to panovnický luxus, je to nástroj liturgie a v tom okamžiku jakoby ty starší kořeny toho oboru jsou v Čechách, ale pak to zlomí právě kolonizace a ta naprosto obrátí všechno to na ruby. No, tím pádem pak už máme Moravu v jiné pozici, než jsou Čechy. Naopak tam pak ta réva začne stagnovat a pak teprve přichází ten Karel IV., který nějakým způsobem se snaží dohnout znovu tu Moravu. Právě to proniká do svatováclavských legend, že tam je vlastně ten moment, svatý Václav vlastně okopává vinici, lisuje víno a odnáší to víno do chrámu, stejně tak jako Eucharistie. A je otázka právě stáří těch některých legend, kdy se to objevuje. A je to samozřejmě zobrazováno. Máme krásně toto zobrazeno na Karlštejně, na tom schodišním cyklu, tam je to asi nejbohatěji. Máme lisování vína nahoře na svatováclavském cyklu mistralitoměřického oltáře. Takže je to vlastně součást všech těch legend, které tedy známe, a to je ten důležitý moment, právě to, o čem jste hovořil. No, právě já si myslím, že ani stáří těch legend není tak podstatné, protože já bych tu svatováclavskou legendu spíš viděl jako věc, která nevypráví o vinařství, ale vlastně vypráví o příchodu křesťanství. Ano, to je gro toho příběhu, že jo? Takže... Ano, ano. Ten křesťanský význam vína, že se přijímá víno? Při poslední večeři. Já myslím, že to je, ale samozřejmě je to starší, protože když si vezmeme oběti vína, tak to je Melchizedek, který obětoval, to je ta nekrvavá oběť, že právě Melchizedek je vlastně před obrazem, to je ten obětník starého zákona a tam je tenhle ten moment jako před obraz teda té oběti. Velice hezky je to třeba zobrazeno v Ravenně, v San Vitale, kde na těch mozaikách jsou před obrazy, je tam, takže Melchizedek je tam také zobrazen jako jeden z těch obětníků, tak to je, myslím tenhle ten kořen. On je tam jakýsi přechod od těch dionyzovských mýtů a bachovských k tomu křesťanskému, že vlastně to proměna té krve v tělo a tak dále, tak to všechno už má starší předkřesťanskou tradici. Ano, to byly vlastně ty takzvané dionyzské mysterie, které dokonce zakazoval římský senát, protože když něco zakázal římský, že se tam děli prostopášnosti, tak to asi muselo vypadat. A nakonec je to krásně zobrazováno, že tedy ten Lysios, uvolňovatel, že tedy tak, jak to je to nazýváno. To je hnedka na počátku republiky někdy, dávno v Římě, nebo tohleto zakazování. Samozřejmě, tohleto se objevuje, ty dionýské mysterie v pozdním Římě. To jsou vlastně takové ty mysterie, třeba Isidiny a tak, co tam fungovaly, ale tyhle ty mysterie byly velice jako významný. Však právě otvírání nového vína v okamžiku, kdy právě dokvasilo, že jak končila zima, začínalo jaro, tak vlastně to byly zároveň i prostopášné orgie, které se odehrávaly. Takže to... Ale otázka právě v tom Římě byla velká kultura a i v Řecku pití vína, že ostatně na to byla zvláštní názova namísení vína s vodou, krater takzvaný, a to fungovalo, protože u stolu vždycky po pravici seděl oikos nomos, ten, který dával domů řád, a po levici se dával ten, který mísil víno. Jo, takže to byla důležitá úloha.
My si ještě navíc, dobře, že jste zmínil to mísení, poněvadž my si představujeme, že to víno se pilo tak, jak dnes de facto, teda pokud nemyslím zrovna červené s kolou, ale obecně vždycky... Nebo s brandy, ale víno se vždycky vlastně s něčím mísilo, ať už s pryskyřicí, různými mirhami a tak dále, dokonce řekového mísili s mořskou vodou. Jako, osolte si vodu a smíchejte to s vínem a uvidíte. Jo? Čili... Protože samotné víno, protože pokud to byl denní nápoj, tak nebylo možné ho pít v té koncentrované podobě. No, ale zároveň, a to víme, ze svatby v Káni Galilejské bylo rozlišováno víno dobré a víno špatné. A to jsem se chtěl právě na to zeptat, kdy vlastně začalo jakoby to vinařství. To znamená, když ten Karel IV. Pil s tím Buškem, tak byla ta diskuze, jako to je dobrý Pinot Noir. A kdy vlastně se začaly řešit vlastně odrůdy a je spíš jakoby ta, jak dlouhá je tradice odrůdová, jak dlouho bylo nějaké míšení těch věcí, kdy vlastně to moderní vinařství... O odrůdách se vůbec nebavme, to je jakási německá nemoc přelomu 18. a 19. století, protože ještě naši předkové před 200 lety by na nás hleděli, proč vůbec mluvíme o nějaké odrůdě a tak dále, že protože víno vždycky bylo odněkuď, jo, neslo vždycky to geografické pojmenování. Jo, a to, co my rozeznáváme dnes, tak je jakási historická anomálie posledních 150 let, v našem případě dokonce posledních 30 let. A co červený a bílý? To má, jak jste... Mohl bych se jenom zeptat k té konzumaci, protože v některých oblastech jsem běžně narazil na konzumaci mladého vína, to, čemu říkáme my burčák, a v některých oblastech je to téměř zakázáno. Jestli k tomuhle máme něco? Jenom krátce. Středomořské národy nás tady za Alpami považují za barbary, protože pijeme burčák, protože něco takového, jako je skvašená šťáva, proč by to pro boha pili. Já jsem rád, že jsem tady mezi historiky, ale stranně, jak teď byly položeny ty dvě otázky, tady normálně natvrdo, protože já tady jsem si vědom, že jsem snědl řízek a vypil dvě decky, tak bych to měl odpracovat. A jsem tady za levý křídlo moravského šovinismu, jo, ke kterému se, či já to rád naplním, tady ten moravský šovinismus. Tak Karel IV. A jeho vklad do vína s Buškem z Vilhartic. To už byli kluci docela staří a pod obraz. Karel IV. Václav původně, pan profesor mě bude korigovat teďka, jestli něco špatně. Když měl těch 15-16, tak vlastně vůbec neuměl česky a navíc po něm šli, takže by ho bývali radši ještě oddělali, protože se nehodil za ty Lucemburky. Takže on se uchýlil do takzvané Pustiměře, to je asi o 10 km 8 na východ od Vyškova. Jsou to jižní svahy a tam ho arcibiskup olomoucký, který byl osoba důvěryhodná, neboť Brno v té době byla vojenská posádka na kopci a dobyčí trh pod kopcem. Někteří říkají, že je to tak dosud, jo? Takže že Olomouc je kulturní centrum Moravy. Tak v tom Pustiměři ho učil češtinu, no to mě opravíš potom, Martine. Ten ho učil tu češtinu a už tam měli, protože to jsou jihozápadní svahy, jo, tenkrát bylo i tepleji, tak už tam tenkrát prostě šli ty odrůdy a on už ho učil pít to víno a říkal mu, že víno je víno a wein je to německy a teď si to jako a vín francouzsky a tak si to tam dělali, tu lingvistiku. Takže on už v tom byl indoktrinovaný, aby vůbec mohl být tím potom velmi váženým králem. No a teď jestli, který ty odrůdy a tak, no tak já jich umím taky, Martin jich umí vyjmenovat 50, já jich umím vyjmenovat 38, a takže prostě můžem, ale začít. Ale pro mě je inspirativní Korzika, já tam hrozně rád jezdím a můj popel tam bude rozsypán, ačkoliv urna bude Věškovici na Moravě, potom bude pohřebně zákona o pohřebnictví, protože musím, tohle popel bude na Korzice. Jo? A tam mají do dneška všechny ty klany a ty rody, co tam jsou, tak mají 3 druhy vín. Bílý, který je spíš jako Vermentino, růžový, který je Šakarelu a Mělučů, který je červený, ale oni to tak nenazývají. Oni tomu říkají prostě, a všichni odborníci tam poznají, a všichni jsou odborníci a já taky, protože jasně se liší to bílý od toho červeného, to červený je tmavší. Jo? A teď jde jenom o to, z kterého to vinařství to tam pochází.
A oni to ještě trošku lišáci fortifikují tou grapou, aby jim to vydrželo, ty červeny, že jo, tak ono je to trošku tak jako na přechodu k portskému, ale zase to nezoxiduje, takže když si to v petkách vozíte do kempu, tak prostě konzumujete a konzumujete a vyplavete to, jo. A proto je ta Korzika inspirativní, že oni tomu nerozumí. A když jsem říkal, proč nejsou u nás, ke koupi korzický vína, proč nekoupíte korzický vína tady, tak oni říkají, a tobě to nechutná. Já říkám, no právě, že mi to chutná. Oni říkají, nám to taky chutná, proč bychom to vyváželi. Že? Čili to je korzická logika. A myslím si, že oni jsou trošku v tom návratu k tomu, jak tady Martin říkal, že zvrhle to začali odrudovat a odrudovat, tak oni jsou blíž prostě tomu bohu v tom, že je to buď bílý nebo červený a v růžový v lepším tomto. A existuje červený a bílý víno? Já ještě, kdybych mohl jenom krátkou poznámku, jak jste mluvil o tom Brnu a té Olomouci, tak právě zase, když jsme úplně u první písemné zmínky o víně na Moravě, tak není samozřejmě z Jižní Moravy, ale z Olomouce. Že jo, v okamžiku, kdy se zakládá klášter na Hradisku, tak tam se poprvé objevují ještě ne víno, ale vinaři. Jo, to znamená, že ten kníže, a ona Olomouc má vlastně jakousi kontinuitu s Velkou Moravou. Jo, ten jich byl rozvrácený, ale pravděpodobně jo, uprostřed té Hané se podařilo jakousi takovou kontinuitu udržet. No a druhá nejstarší zpráva z začátku 12. století o víně na Moravě, tak je zase právě z toho Vyškovska. Jo, zase to spojeno s jiným klášterem Třebíči, takže vlastně stále to nejsou ty, to, co my dneska vnímáme, ty vinorodé oblasti z jihu, to opravdu až s počínajícím 13. stoletím. No, to jsou ty benediktíni, kteří vlastně podle pravidel svatého Benedikta museli zajistit jednu heninu vína denně, že pod, což vlastně v interpretaci těch italských klášterů je 0,6 až 1,2 litru na osobu a den. Jo, takže to nebylo málo. Ty kláštery jsou strašně důležitý, protože představte si teď všichni, jako že se stane člověk mnichem. Jo? Já k tomu hodně teďka inklinuju, jak přecházím k tomu stoicismu, protože Seneca je řešení pro Českou republiku v roce 2024. Jo? A tak jak k tomu člověk přechází, tak si říká, kdyby tak byl tím mnichem, tak je to tam bez ženských, což je negativní i pozitivní, jo, v zásadě, obojí je dobře. Teďka pracujete do úmoru, že jo, ora i labora, a teď, tak vy si musíte způsobit nějakou radost, že jo, tak jak trošku ocenit, protože když to je všechno přes tu mozkovou kůru, přes tu druhou signální soustavu, tak to není k vydržení. To je jak skupina IT techniku, jo, to prostě nejde přežít. Tady tohle, to když pořád přemýšlíte všecko logicky, tak to potřebujete pustit o patro níž občas. A tak jak jinak, že jo, tak tím diazepamem a tady těma věcma to nešlo, ani je to hloupý docela. No tak prostě si tam dáte 2 decky, 4 decky, 6 decek, nebo kolik jste říkal, 8 deci, jo. To je v čase rozloženo, je to dávková záležitost. No a teď jste jako rádi, že jste tam sami bez ženských, že jste vlastně blíže Bohu, jak vám ten hrášek Mendlův tam pěkně raší, jo, jak to můžete křížit červený, bílý, jo. A najednou to začne být úplně jiné, a je to o člověku. To je o tom, ta opilá opice toho Roberta Dudleyho 2000, Kalifornie paradoxně teda. Co je ještě takový jako zajímavý, že skutečně vlastně byla taková zásada, že to, co teče, je vhodné pro post. To znamená, že to bylo jak víno, tak pivo. A víme z Niederaltajchu, že museli zajistit 4 litry piva denně. Jo, takže to jsou takové jako zvláštnosti. Podle těch amerických norm jsme byli všichni totální alkoholici, ale tak to tak je, no. Tak zase je to lepší, než se opít Coca-Colou s Dědou Mrázem neboli Santa Clausem, že? Tak. No a když teda nevíte, kdy je červený a kdy je bílý, tak jestli se můžu zeptat, když jsou ty nejstarší zobrazení, jo, nebo nejstarší ty nádoby, tak je tam nějaký náznak třídění, že by třeba ty nádoby měly různě označený a v těch skladech měly dva různý nebo tři různý druhy vína? Zobrazeních většina toho vína je tmavý, takže mělo by to být to červený, ale co si vzpomínám ty vyobrazení, netroufnu si říct. Na těch nádobách v Egyptě jsou poznamenány dokonce tratě. Jo, to je jako zajímavý, že tam se jako ví, odkud to víno pochází, protože tam je přímo na tom napsáno dokonce, jak si, jo, a víme z těch kontextů, že některé bylo víc ceněno, některé bylo méně ceněno. Jo, to je také, ale nevíme, jestli to je podle ty individuální chuti nebo podle jakého měřítka to vlastně bylo.
Vždycky to bude podle individuální chuti, ale de facto to, co zase ukazuje genetika, tak velice záhy se vypěstovaly ty modré hrozny révy vinné, takže už od toho starověkého světa tyhle ty odrůdy běží vedle sebe, jsou různé regiony, kde jedna převažuje a kde druhá nepřevažuje. Třeba zase, když jsme to vstáhli k nám, tak my de facto až do 15. století o barvě vína nic nevíme. Slovy nic. Až teprve začátkem 15. století z ozviny sporů o to, jak se má odvádět desátek loutskému klášteru u Znojma, tak najednou tam zarezonuje to, že vlastně desátek se odváděl vždycky jenom z bílého vína a že z červeného vína se nikdy odváděl. A teďka najednou klášter chce i desátek z červeného vína. Tady to skončilo u císaře Zikmunda, který to vlastně musel rozhodnout. Jo, ale to je první zmínka vůbec o barvě vína. Máme takové poznámky právě k tomu vínu eucharistickému, kde vlastně bylo spíše doporučováno světle, aby tím byl potržen ten zázrak proměny. Jo, té transubstanciace nebo remanence. Jo, tak to. Zpráva, aby jsme to aktualizovali, vždycky ta politická čtvrthodinka. Ze včerejška je zpráva, že pan finanční ministr Stanjura, protože teď je tady řeč o tom zdanění tichého vína, a on říkal, že všechny expertní věci už jsou vyřešeny, že půjde o rozhodnutí ryze politické, tak nevíme, jak to dopadne, když budou prachy, tak se to nezdaní, když nebudou prachy, tak se to vytáhne z toho vína. Ale tam je to, že právě to je strašně důležité historické poznatek, který by mu ještě někdo měl přinést, že se to jedno víno zdaňovalo a to druhé se nezdaňovalo, což ti kluci teď neřeší. Jo? Oni to berou, že tichý víno, šumivý víno a potom ty destiláty, tak jenom to je takový jako vstup do aktuální politického dění týdne. Jak jste začali o těch technologiích, tak vy jste se tady napsali otázku, jak teda to ovlivňuje ten biologický charakter toho vína a ta půda? Čili jak se tyhle ty dvě věci dávají dohromady, rodokmen krve a rodokmen místa, jak tady máte napsáno? Aha, jasně, no to je právě ta teorie teroá. A to jsme u toho, Roger Scruton, že, britský konzervativní filozof, tak ten právě vždycky říkával, že horší než pít na prázdný žaludek je pít na prázdnou hlavu. Protože on mířil k tomu, že vlastně o vínu se vždycky něco musí vědět. Že? Když zvedneme sklinku, takže vidíme barvu, přivoníme, pak ochutnáme, takže zapojujeme smysly, ale že teprve v okamžiku, kdy pak o tom víně ještě něco víme, tak to je teprve ta správná degustace a teprve v tom okamžiku my ten nápoj vlastně vnímáme. On měl ještě takový krásný příměr, který já strašně rád cituji, že to je jako, když jenom pijeme, voníme a tak dále, tak to je jako, když posloucháme báseň v čínštině. Ono to všechno krásně zní, krásně to vypadá, ale ještě víc si tu báseň v čínštině užijeme, když ji rozumíme. Jo? A to je právě ono a to je právě takový jakýsi ten koncept, že to víno má identitu. Jo? Že není to jenom právě ten tupý alkoholický nápoj, kterým se opijeme, je to kultura, takže musíme opravdu něco vědět. A ono vlastně vždycky to víno mívalo právě tu identitu spíš od koho je. Jo? Jestli je z královských statků, jestli je z církevních statků, jestli je šlechtické, jestli je měšťanské, nebo jestli je selské. A to se pak začalo v okamžiku, kdy si Francouzi začali řešit problém, kdo je Francouz, jestli ten, kdo má, najde v rodokmenu franskou krev a bude mít dědečka Franka a tím pádem může vládnout Francii, anebo jestli je důležitější to, že z nějakého teritoria té rodící se Francie. To znamená, jestli je důležitější území. Jo, a tam se vlastně zrodí ten identitární termín terroir. Ono to vlastně původně neznamená tu půdu a tak dále. Že jo? To, ono to opravdu znamená, ano, jsem spjatým regionem a ono mi to dodává všechny ty vlastnosti, čím já vlastně jsem. Nám třeba vůbec nedochází, že začátkem 20. století Francouzi, když psali literární dějiny, tak vydali asi čtyřsvazkové dílo, které hodnotí spisovatele podle toho, odkud pochází. A dokonce i v těch historických krajích to, co zrušila francouzská revoluce, že přece to je nerovnost, když máme historii, my tu historii musíme škrtnout, rozdělíme to na departmány a najednou střih uběhne 120 let a najednou je důležité, jestli jsou z Anjou, jestli jsou z Provence, jestli jsou z Languedocu nebo Roussillonu. A najednou se ukazuje, že to území pro tu identitu je důležitější než ta krev. V té Francii to hraje důležitou roli, protože jako historik umění se zabývám středověkem a vím, že vlastně v každém tom kraji, které jste jmenoval, je trošku jiný charakter, třeba sochařství, architektury a tak dále. To skutečně ta síla toho místa, tak o tom mluví Martin Heidegger, tady hraje velkou roli.
aby jsme nemysleli, že musíme za vším do Francie. Existují ochutnávky na Moravě, z mnoha ochutnávek, existuje taková soutěž nebo ochutnávka v rámci Českých drah a železnic. Bývá tam tak 1400 vzorků, vždycky k tomu stolku se rozdělí se to po 40 vínech z těch 14, aby se odselektovalo, co je odset, co je špatně a co je dobře, vytáhnou se 3 flašky a experti potom se zabývají už jenom tím vrchem, co je na tom. A tam je nejzajímavější věc, a to si je ve vztahu k teroáru, že oni jak jezdí napříč, tak jsou tam třeba Sauvignony od Blatnice nahoře, od Uherského Brodu až po Znojemsko, jo? To je takový ten průřez. Klasický Hibernal, že jo? Ten je taky všude jinde, kde je. Takže když potom se jde na tu ochutnávku, jak se nejde jako dělat tu selekci, tak to není jako meziodrůdově, ale teď máte bedinku a máte tam 30-40 Sauvignonů. Úkol je do 45-40 minut to rychle přechutnat, protože pak už nevíte, co chutnáte. A tam se prostě projeví právě to, ty klasicky u těch Sauvignonů, že od těch kopřiváků až po takový ty broskováče spíš z toho jihu a tak. Takže ono to všechno, co bylo řečeno, je svatá pravda, ale já jsem spíš zase šovinistický, jo? Tady jsem za ten šovinismus. Tak jsem chtěl vás naladit, abyste se objednali na tyhle ty ochutnávky a šli tam expertně působit. U každého toho stolku musí být 3 lidi. Jeden, komu tomu fakt rozumí, má ruce trošku od hlíny, většinou je v kostkované košili a ten je ten podstatný. Ale moc nemluví. Potom je u toho stolíku je někdo mladý, kdo už tomu taky rozumí, je taky fajn a otvírá ty flašky a dělá asistenta tomu. A pak je tam nějaký činitel. Nebo 2 činitele, já jsem byl vždycky činitel. A ten jako tak moudře se k tomu vyjadřuje. Nejmoudřejší z činitelů byl za VVčka kdysi nejmenovaný Radek Jon, který když přišel, tak říkal, jsem to podíval a říkal, no, Vlašák z Perné, tam dole ztratě u potoka. Všichni říkali a tleskali a média a tak. A ten, co byl ten kostkovaný košíl, říkal, no ba, no, je to vůl, to je velcín tady od Hustopeč, jo. Nazdar, jo. Takže pozor na to všechno, jo, to všechno jsou ty aspekty. Téhleté metodě, co jsi popsal, tak my říkáme strécovský systém. Když stojíme 3 nebo 4 u stolu, tak... Že pak máme druhý systém, kdy každý má svoji levici, že jo, a tak dále, a nevidí doprava doleva. To teda, jsou to jiný sudy, jiný dřevo, nebo opravdu ta půda. Když se třeba to veme chemicky, tak samozřejmě someliéři poznají všechno, že jo. Ale jako když se veme to chemicky a stejná odrůda, je v tom opravdu rozdíl, když je vypěstovaná někde jinde? Je v tom rozdíl, ale jak říkají všichni, a teďka brousím do jiné oblasti, než kde jsem teda vzdělán, ale snažím se být v tom širokém záběru, tak nakonec i všichni půdoznalci, geologové a tak dále v souvislosti s vínem říkají, že to, co asi opravdu na čem závisí, bez ohledu, jestli je to spraš, jestli je to žula, jestli jsou to písky, tak jediné, na čem záleží, tak je teda dostupný vápník. Hmm. Jo, uhličitan vápenatý je asi jediný identifikovatelný prvek, jo, bez tero, jo, sine qua non, toto a všechno ostatní už jsou pak jenom nuance. Ja, možná i k tomu, ja, protože jsem vedle toho, že jsem absolvoval historii, jak jsem absolvoval vysokou školu zemědělskou, tak to se projevuje ale i u chmele tohleto, protože skutečně závisí na půdě, kde to je, to jsou ty červeňáky žatecký. Takže já myslím, že ten vliv tady a samozřejmě pak expozice sluneční, na jaké straně to je a tak dále. Že? Takže já si myslím, že a samozřejmě pak ten genetický základ toho, jestli je to rezistentní nebo není to rezistentní. My historici právě ale dodávám, že tohle nestačí, že jo, a k tomu pak musí být všechny ty hospodářsko-sociální a kulturní struktury a teprve v té interakci člověk, příroda. A to je právě to širší vnímání toho teroá, že to není právě jenom kus toho pozemku, ale že je to právě i ten člověk, který s tím pracuje. Ale abychom je tady nemanipulovali, jo, nějakým směrem. Když si to vyzkoušejte sami všichni, tak tady máte sopky, že jo, Váňa, tam na vrchu na severu, na Mostecku, košer vína. A tak si tam od něho, já nevím, Miller nějaký zkuste, to jsou sopky, i když neaktivní. Pak si šoupnite o Žernosek, jo, tam to taky, tam jsou hodně dobrý. No a pak to vemte ze 2 ze 3 míst Moravy a teď si zkuste, jestli v tom vidíte rozdíl, nevidíte rozdíl.
A problém bude asi v tom, že bude platit pan profesor Kraus, vinař a enolog a šlechtitel, který vždycky, my jsme se optali, pane profesor, který to víno je nejlepší, fakt jako nám řekněte, a on říká, který vám chutná. Jo, tam ještě je ten osobní vklad do toho, já si myslím, že když to má těch 10, 15, 20 metrů kořenu, kolik to má, takže co si to tam nasaje, když si to tam nasaje chemičku, nebo si to tam nasaje kravín, a, nebo si to tam nasaje nějaký pravěký prout magmatu, tak to trošku jako asi jiný být musí. Ale samozřejmě platí, že v těch kritériích, to, co říká Martin, jsou tam nějaké ty fixní věci. Kdo má čumák na pálavu, tak bude pít pálavský vína, že jo? Protože je tam to vápno a tak. A, takže je to strašně ještě subjektivní a jako úplně ta čistá chemie to nevyřeší, ale je to srdcem. Jo? Ono je to žaludkem, mozkem, srdcem, a případně u případě burčáku ještě potom střevem. Jo? Taky tak. No, já jsem měl, přesně jak jste se ptal, z různých míst, tak já jsem měl zase zážitek, to bylo shodou okolností ve Velkých Bílovicích, kde jsme se bavili o Staňu Mádlovi, tak je, ještě když žil jeho tatínek, vykal, už si zavdal, tak mě bafnul za loket a odvlekl mě. A šli jsme po těch sklepech, zabušil, zakvikl, zavde, takže člověk dostal buď Veltlín nebo Miller Turgau, pak nějakou specialitu a vyhodili ho. A takhle jsme obešli těch 40 sklepů a můžu víc, že to byly ten samej záhumenek, ten samej svah, ty samý hlavy, ale těch 30 Millerů, co jsem měl ten den, kdyby mi u každého druhého řekli, že to je úplně jiná odrůda, jenom tím, jak to bylo tím člověkem jinak zpracováno, tak bych jim to musel věřit. A jsme znova u vín selských, u vín měšťanských a tak dále. Ano, ano. No, ale obecně můžeme říct, že víno je symbolem vlastně tam, kde se pěstuje víno, tak je to země zaslíbená. To známe zase ze Starého zákona, ze země Keneánské. Jo, symbolem je ten velký hrozen, který přinesli Židé, že? A takže můžeme říci, že máme taky takovou zemi zaslíbenou. No, i když zaslíbená, když jsem zrovna v létě, když běžely právě ty, vychlulily ty diskuze o spotřební dani, že jo, tak jsem se od jednoho redaktora z Respektu dočetl, že sice vinařství je roztomilá, ale vlastně naprosto zbytečná činnost, a já jsem pochopil, že my Moravané jsme pouze jenom taková roztomilí černůšci takhle z pohledu Prahy, že jo. Takže jsme sice roztomilí, ale je to ekonomicky k ničemu, jo, takže... Já to posunu ještě k roztomilejším, aby to nebyl úplně extrém. Ta Morava, Estonsko, jo. Vinná krajina, Estonsko. Tak já si říkal v Tallinnu, že bude večer vinná ochutnávka, to je přece trošku absurdní. A teď pořád nás na to chystali, na ty estonské vína, které v okolí Tallinnu jsou vinice. No a pak přišli a už se z toho kouřilo, tak jsem si říkal, jo. A teď to byla taková, jako samozřejmě, jak my tomu říkáme, kočkolapka, jo, prostě hubolapka, hubolepka, sladký víno, voňavý a prostě takový, jako, no, svařák. A tak jsem říkal, no, tak jsme se těšili na ty estonské vína. A tak mohl bych třeba dozadu, jako je to bezvadný, je to krásný, bezvadný, ale mohl bych třeba dozadu, jako na ten, z čeho to děláte, to vaše originální víno, a oni říkají, nezlobte se, a to byste nemohl teda. Takže já do dneška nevím, jaký jsou estonský vína, jo, tak já to ještě kus dál. Když jsme se bavili o těch kulturních aspektech vlastně vína, tak právě když čteme Starý zákon, tak je tam vlastně plno zmínek o pěstování vína, že? Včetně podobenství Lišky na vinici páně, že známe i krásný román od Wengera, a v podstatě o dělníci, kteří dostávají mzdu. Jo, to vinařství je tam, myslím, představeno opravdu v takové, jako jak žádný jiný obor. Jo, tak, a to vlastně přebírá k křesťanství, protože Kristus říká, já jsem vinný kmen pravý, jo, což je souvislost právě s Izraelem a vlastně s tou hlubokou symbolikou vína. A samozřejmě pak je ta zvláštní teda to dáno s tou proměnou vína. Což je vlastně velký problém teologický, jestli remanence nebo transubstanciace nebo konsubstanciace, jak to nazval mistr Jan Hus, což je vlastně pak teologický problém, protože samozřejmě jinak to vnímají katolíci.
ale i v rámci katolické církve ten spor mezi remanencí a transubstanciací, který je, a nebo pak jak to vnímají protestantské církve. Takže víno tady hraje roli i v tomto a s tím je spojeno několik námětů jako mystický lis a tak dále. A tohle to je, slovo je originální Husův nápad, nebo to převzal z nějakého vyklefa? Právě ten pojem remanence, toto konsubstanciace, o tom mluví pan profesor Sousedík v takové studii, o tom, jestli Hus zastával remanenci nebo transubstanci, abychom to vysvětlili, tak vlastně u transubstanciace jde o to, jestli se mění podstata chleba a vína při té proměně, zatímco právě katolická církev hlásala spíš tu transubstanciaci, tak Hus tvrdil, že jak si, když to hlásá lidu, tak je pro transubstanciaci, když to hlásá tedy na univerzitě, tak je to konsubstanciace, ale remanenci hlásal vyklev, to znamená, že se nemění podstata vína a chleba a zůstává to takto, ale pak u některých je to už jenom na památku. Jo, tak to jenom tak stručně řečeno k této složité záležitosti. A ono pak teda v okamžiku, kdy dochází k sekularizaci společnosti a tak dále, tak pak to víno se posunuje spíš do role sociální distinkce. To je od 19. století naprosto zřetelné, jo, že vlastně střední a vyšší vrstvy pijí víno a to ostatní je pro všechny ostatní. Ano. Ta substanciace Japonců je zajímavá z tohoto. My jsme jeden čas museli co půl roku jezdit do Tokia a profesor Tagami a Igarashi jezdili zase k nám s kolegy a v jisté fázi říkali, že tam je to jako ten posun japonské společnosti, aby tam ta elita spíš už pije víno. Jo? Oni pili vždycky to sake, to se skoro nedá pít rejžový, má to nějakých 10-12%, ale oni, že by teda byli na ty vína. No a teď je problém s těma Japoncema, že oni jako Asiati mají nízkou alkohol dehydrogenázu, oni jsou ještě jiní než dámy na tom, takže na něj vlastně jsou strašně levní. Pozvete 5 Japonců, otevřete sedmičku, ještě tam deci zůstane, vy si dáte deci, řídíte a oni už tohle zpívají a prostě už je do bojové písničky. No a oni projevili zájem tenkrát, že by chtěli do sklepů a ochutnat a vážený ve Svatobořic mistřína kolega Důfek, on je takový blázen, že se předvádí, že má 27 ve 3 ročnicích a tak. A říká, jo, jasně, já jim to dám všechno ochutnat. Tak jsem chytil za hlavu, protože jsem říkal, Ježišmarja, to bude mezinárodní ostuda. My s Japonskem určitě víte, že ještě nemáme uzavřený, my jsme pořád ve válečném stavu. Jo? Tam se nepodařilo od druhé světové války ještě uzavřít tohle. No, tak jsem říkal, bude průšvih. Ale Josef Ševčík právě v tom Mikulově, kde je to, kdo pije pravidelně víno, nemá, říkal, žádný problém, my je nakrmíme suším moravským a říkal, víte, my máme takový rituál, kdo chce jít na víno do Svatobořic, tak si musí dát na předkačenu a teplý škvarky. Jo. Tak jsme tlačili do nich ty teplý škvarky, oni říkali, to je výborný, že to neuměli vyslovit. No a tam potom ochutnali 7, 8, 10 vzorků, zapomněli fotoaparáty, ale všichni přežili. Jo? Všichni přežili. A tím jenom chci říct, že oni z toho měli velkou chuť, velký pocit, že se o patro skočilo, jako my, když si nedáme naši dobrou bohemii šumivou a jedeme zbytečně do šampaně na některé ty jejich bruty, které se skoro nedají pít, ale jsou ořád dražší, tak z toho máme taky pocit, že jsme ty společensky vystoupili. Jo? Tak oni měli podobný pocit, že společensky vystoupili a my zase naopak jdeme na suši za 300, za 400 a zase jsme společensky vystoupili. Takže no je to všechno strašně relativně sociální. Ještě, jak je to s těmi someliéry? To jsou bohem nadaní lidé? Nebo se dá vycvičit, že někdo je someliér? Jako u mnoha důležitých povolání vždycky člověk něco musí dostat do vínku. Jo, takže třeba já za svojí ženou vůbec nemohu soutěžit, protože to její chuťové a výjemy jsou asi stonásobné mě. Takže tím to začíná. Samozřejmě cvik je cvik, ale jakási predestinace tam musí být. Tak oni dávají nějaký certifikáty. Profesor Blahoš měl certifikát someliéra. Já si vážím žen someliérek, musím říct, nejen tady paní, která je úžasná jako sklepmistrině tvýho sklepa, že? Ale oni ty dámy to mají totiž, my je podceňujeme, jo? Vždycky ti someliéři a tak.
A oni ty dámy, představte si, jak oni mají ty děti, jo? Mají to geneticky a ona už cítí přes tři místnosti, že to dítě se počuralo. Jo? Ten chlap vůbec netuší, že má dítě, no tož pak, aby věděl, že se počuralo. Jo? On necítí ani, že on se počurá, takže to, jo? Ale je someliér, kvalifikovaný a má certifikát. Když to ta ženská takhle nasaje trošku a ví přesně, a akorát oni to nedávají najevo, takže my je podceňujeme, ale ženské someliérky jsou strašně nebezpečné, protože oni vidí takové věci, které my nevidíme a oni nejsou moc konvenční, takže oni se dopustí toho, toto je prostě blbý, toto se nedá. Jo? A my tak jako říkáme, no to se ti to vydařilo, loni to bylo trošku lepší, ale to je to tak. Jo? Takže pozor na to, je to strašný kus psychologie, protože jak to víno a to zbytkové, ale ten alkohol, který v tom je, jak odbourává trošku tu kůru, tak to posouvá ještě o tu hladinu, víš, na trošku na tu emoční, kde jsme si tak trochu všichni rovní potom. Tak než přejdeme k těm zdravotním aspektům vína, tak kdo měl nějakou otázku nebo komentář? Ano, prosím. Mikrofon dokážeme? Já jsem se chtěl zeptat, jestli jsou ve víně nějaké látky, které různí lidé vnímají různě nebo nevnímají, protože víme, že se lidé liší v tom, jestli některé chutě vnímají. Já teďka mám pocit, že se to týká třeba sacharínu, ale myslím, že něco je známější, jenom mi to nenapadá. Tak jestli může být, že různí lidé to samé víno vnímají různě, protože mají nějakou genetickou odchylku? Ví se o tom něco? Genetická odchylka, ale pěstovatelná, tak první to, že může vnímat jinak ten alkohol, jo? Tak podle hladiny alkohol dehydrogenázy, ale dá se natrénovat. Jo? Dámy v České republice už si to tak natrénovali, že už neplatí ten šamávku v poměr 4 deci, 2 deci, už se to obrací. Jo? Tak to je první věc. Potom ty ostatní, no tak samozřejmě, že tam je těch látek strašná spousta, ale já bych tam jako nepodceňoval ani chuťovou paměť. Když jako začne člověk pít víno a jak říkal pan profesor Kraus, prvních 5000 vzorků a zorientujete se, jo, tak máte na něco takzvaně čumák, na nějaký ty vína. Jo. To je první věc. Jestli je vyloženě geneticky, že tam vnímáte nějaký flavobiony jinak a jinak je metabolizujete, no tak teoreticky asi ano, ale nemá to dopady, jinak víno je z většiny voda. Jo. To, co tady mají pánové nalití, je obarvený, ale z 90% je to voda. Takže tu asi vnímají všichni stejně, pokud nemá někdo odepsaný ledviny. Jo, tak já to neumím jako říct, kterou tu látku, určitě jo, no, tak asi někdo vnímá jinak i cukr. Ale to všechno na to je expert, pan profesor Svačina, ten by nám to měl říct. Ten ví, jak je to s genetickým a metabolickým a relacem. Tohle to ale nevím. Možná profesor Zima, ten se zabývá alkoholem, já se ho zeptám. Tak pan profesor Zvěřina. Já bych chtěl říct, že všichni tady oceňujeme vtipnost a dokonalost tohoto pléna, tak to je první věc. Já jsem pil teda víno po celém světě. Chutnalo mě Chardonnay z Nového Zélandu. Ale já mám vážnou otázku. Jaký je váš názor, co se mohlo stát v Káni Galilejský, když Kristus tam prostě najednou přeměnil vodu ve víno? Co se stalo? Jak to je možný? No, k tomu můžeme říci jednu věc, protože tam to nebylo tak jednoduché. Na to má takovou hezkou poznámku Martin Luther. V podstatě ženich zřejmě, a chtěl bych doporučit i velice krásná kázání barokní na toto téma, byly to velice často svatební kázání, kde Kristus Pana Maria ho prosí, aby proměnil, aby udělal nějaký zázrak, protože zřejmě ženich nezakoupil dost vína, nebo má krásně to zobrazený Giotto v kapela Scroveni, kde je moment, kde tam je takový veliký piják, který to víno zřejmě všecko vypil. A on zprvu odmítne. Martin Luther k tomu dodává, že to je přesně ten důkaz, že ta mariánská úcta přece jenom má své meze, že jaksi Kristus si nejprve odmítne, ale pak ji přece jenom vyslyší, protože na takové svatbě víno být musí. Ale co je zajímavé, že se jim Kristus nepomstil. Tak my jsme předpokládali, že když to víno vypili, tak
udělá nějaký druhák nebo něco takového, aby teda si to pamatovali. Ale tam je dovětek to, a to víno bylo výborné. Jo, a takže to je přesně ten moment, to je takový zázrak, který je asi tak jako podobný, když jsme tady hovořili, profesor Žaludík mluvil o Noem, tak známe ještě jedno opilství a to je taky takový zázrak. A to, když ze Sodomy a Gomory odejde tedy Lot a jeho dcery a najednou zjistí, že zřejmě už nikdo na světě není, tak oni ho opíjí a je tam incest. A to je taky zřejmě v důsledku vína, jestli to tak mohu tvrdit. Takže tenhle ten zázrak, který ví Kristus činí, chci k tomu říct, že právě v těch takzvaných typologických cyklech jsou takové rukopisy typu Concordantia Caritatis a Pictor in Carmine a Biblia Pauperum, kde vždycky ke každé novozákonní scéně je přiřazen nějaký předobraz. A jeden svatba v Káně Galilejské je předobrazena právě k té transubstanciaci. Jestliže je Kristus schopen proměnit tedy vodu ve víno, tak je schopen proměnit tedy víno ve svoji krev. Takže je to absolutní ukázka vlastně to, že Kristus je pravý Bůh. Mohu ještě krásný dotaz ještě. V současné době to přeci můžeme vysvětlit davovou psychózou. Ty byly a jsou, čili je to jenom jaksi logicky vysvětleno. Nebo to byl opravdu zázrak? Byl to opravdu zázrak. Jestli můžu, já zase za tu šovinistickou moravskou větev. Předpokládejme, že Káně Galilejská se děje nikoli v té solidní oblasti středního východu, ale že je to někde na Moravě, třeba v Mutěnici, jo, že tam svatba. A teď tam přijde někdo významný, teď vůbec ne na úrovni Krista, ale teď tam hoši jako hodují a je to v nejlepším a teď najednou chybí víno, že? Tak je to otázka už osobností, jestli on řekne, tak já vám ho tady vytvořím z vody nebo co, anebo šuškne a řekne, ty skoč tam k sousedům a doval tam ještě prostě dotáhni demižon a hoď to tam do toho. Takže já nevěřím, že všecko, co musí být, máme úplně rozkryty. A potom je jeden takový vtípek, který je dobrý tady říct, aby jsme se uvolnili, když už nemůžeme pít teda. Jsme řídící pracovníci a řídíme z velké části, takže to je ta přeměna, jako Erich Blumberg, to byl takový důchodce velmi svědomitý, který říkal, no tak celý život jsem pracoval, byl jsem chemický inženýr, teď jsem důchodce a tak nevím, co sám ze sebou, teďka bych byl pořád ještě prospěšný těm lidem a té společnosti a tak nechci sedět jenom tak a přihlížet. A tak jsem se nakonec rozhodl, našel jsem to a jsem v tom šťasten. Každý den, protože jsem chemický inženýr, měním víno na moč a je mi v tom moc dobře. Tak, ještě má někdo nějakou otázku k té historicko-technologické části? Já možná bych se zeptal, já myslím, že jsem zaznamenal, že jste říkal, že opilý opičák se stavěl na dvě. Jak je možné, že opilý homo sapiens se někdy staví na čtyři? Chtěli po mně něco stručně, a zrovna z práci a tak jako prase pracující senior, nemám čas korespondovat moc a on, pan profesor Malína, který napsal teď tu knížku Víno v proudu času, vždycky doráží kolem 6.-7, nemůže dospat a pracuje pořád, kolem 9. chodí na tenis potom a má asi 88. A tak on říká, no tak on to rychle odpověz, jak je to s tím vínem, jestli prospívá či škodí. A já už jsem tam nějak běžel kolem toho počítače a tak jsem, a do dneška bych to podepsal, tak říkám, zda víno prospívá či škodí, chyba lávky, prospěch či škoda je věcí dávky. Jo? Takže tak asi. Tak co to je, víno zdravé? Obecně. Je víno zdravé? Tady argumentovat vůbec z toho pléna a z té republiky, že je víno nezdravé. Takhle, jo. Jak byla teďka obrovská, že jo, metastudie, která opravdu jakoby zavázala třeba ve Spojených státech, kdy v Lancetu publikovali, že opravdu jediné bezpečné množství alkoholu je nula. Jo? A byla předtím samozřejmě pan profesor Zima se tím dlouho zabýval a teď byla diskuze o tom, jestli je tam to okno window opportunity mezi
prvním a druhým infarktem, tam dlouho se říkalo, že tam možná by to mohlo jakoby fungovat a i to nějakým způsobem je, řekněme, odpískané v tuhle tu chvíli. Takže jak? Jako držet se nuly? Než ti dodám, jenom můj jako dojem člověka vzdělaného teda v historii, život není bezpečný, že? No a ještě k tomu, když jsme hovořili o té tradici těch benediktinských klášterů, to by museli být všichni zdegenerovaný, nebo já tomu nerozumím, protože samozřejmě to, co i doporučovali utrakvisté, tedy přijímání nemluvňat, protože to je taky taková, to je v Jenském kodexu, kde byly takové zvláštní kalichy s takovou násoskou, máme jeden v Litoměřicích dochován a jako přijímali i nemluvňata. To už bychom museli být podle této americké studie všichni někde, no, nechápu to. Tohle to trošku nechápu z toho kulturního hlediska, protože těch kláštěřích prostě pili někdo míň, někdo víc a jaká to byla kultura. A když se podíváme na Kačera Donalda, no, nevíme, jaká to je kultura. No. Spojené státy jsou nám všem milé, proto jsme tam všichni byli a nějakou dobu a proto tam nikdo z nás nezůstal. To je první věc. Druhá věc, že přece jenom ta Řecko-Itálie, tak bylo tady zmíněno i ty Arménie a stovky a tisíce let nějaké tradice. A tak dobře, tak od roku 1774 už je to taky tradice, ale chvilku kluci ještě musí počkat. A další věc, víte, tam je úplně na prvním místě strašný to pokrytectví, ale strašný. Protože oni samozřejmě nepijí alkohol, oni jsou schopni na těch nula. Když si koupíte, nekoupíte si v supermarketu, když půjdete do toho liquor store, wine and liquor store, tak to musíte nosit v šedým sáčku, když ten šedivej sáček hnědej. Když to nebudete pít z toho a budou kolem běhat děti, tak už jste napaditelný. To je taková debilizace společnosti, až to vůbec nejde. A přitom všichni, když přijete večer k ním domů, tak už jsou všichni nalití ještě před šestou. Jo? A horší už je to jenom v Norsku, kde je takzvaná totální prohibice. Takže já bych trval na tom, že no, cenová prohibice, tam není zákaz, ale je to tak, že si neškrtnete. Proto to tam vozíme, když jezdíme na Rybího Čiminovou stezkou, ne pro té hlavní dálnici, ale vrchem. Každý celník, který dostane šestku toho vína, tak vás pustí s těma dalšíma deseti bedinkama. Já jsem proto chtěl tady tu knihu Genesis, článek 9, to pokrytectví, jo? Aby jsme si přiznali, kdo je na nule. A dovedu si představit, že takový člověk je. Já znám z praxe hodně pár abstinentů, dokonce veganů, vegetariánů, kteří žijí tak strašně zdravě, že většinou přicházejí až ve stádiu 4 metastatickým. Jo? Takže pozor na to, aby jsme nebyli pokrytci. Já jsem proto, ať se víno pije přiměřeně, schutí. A já jsem se z vína nikdy neopil. Já nevím proč. Já měl jsem náladu mnohokrát takovou, jako jak mám teď zrovna, jo? Protože vás vidím, ale že bych se opil z vína a lezl po 4, no tak může se to stát, ale většinou je v tom vždycky potom ten bramborový líh nebo něco, nějaký destilát. Tak ten názor na víno se asi mění, jak tady je napsáno, v proudu času. Takže určitě tady ten článek je výstřelkem, protože obecně teda převažují, jsou tak půl na půl ty články o tom, že ten mírný příjem alkoholu je pozitivní, anebo že je negativní také. Jo. Takže ono to úplně přesvědčivě není a může, jako to je u všech klinických studií z léky a podobně, tak léky jsou po 10 letech jiný, takže myslím si, že některé ty publikace na téma, že ten malý příjem alkoholu je pozitivní, jako asi také mají pravdu. Víte, dnešní večer by měl být interaktivní, jo? Tak aby jsme neměli jenom my úkol, zadejme úkol auditoriu, přijdete domů, otevřete si, co chcete, třeba kefír, a sedněte k počítači a naťukejte si tam do toho Google víno a zdraví, víno a kardiovaskulární systém, víno a rakovina prostaty, začnou vám vyskakovat 646 prací, 855 prací a tyto čísla to bude, jo? Málo co bude v desítkách, bude to ve stovkách. Teď se tím začnete probírat, něco jsou úplně ptákoviny, něco jsou metaanalýzy. Když budete euroobčan, jako máme být všichni, tak vynecháte americké studie, tam už to začne být zajímavější potom, jo? V té oblasti. Pak zjistíte, že všichni, kolik do toho vypil,
ale pak tam mají ty dávky alkoholu a teď jeden glas of alkohol a teď nejsou schopni odpovědět, co je to ten glas, jestli ten západoevropský 125 ml, co vám tam dají za těch 10 euráčů, nebo naše poctivý dvě decky, anebo jak to hoši tak nalijou, že jo, ten čtvrtlitřík. A toto všechno se v tom strašně projevuje a teď jak často to kdo pije, jak často to kdo kontroloval. Já si myslím, že jedině těch asi 30 železničářů dobře kontroloval Milan Šamánek, vážený profesor zdejší, který fakt se do toho tenkrát dělala ta studie, jestli to hne s jaterníma testama, nehne. Já když přijedu z Korziky nebo ze Sardinie, a kde prakticky vodu nepiju, tak vždycky si dělám játráky, nikdy se to nezvedlo. Ale zažili jsme nějakou skupinku najednou z Kopanic. Byl pár kluků, kteří měli zvednutý jaterní testy, vinaři. My jsme říkali, pánové, to je zvláštní, nikdo jiný a vy fakt jako nepijete nic jiného. On říkal, pak ne, no, tak pijem to víno. A tak jsme zase zvídali a on potom říkal, no tak, jo, tak ty dva, tři prcky sidovice si u nás dáme, že jo, po ránu, ale tak se to nebrali do toho pití, protože jsme se bavili o víně. Takže pozor na to, ty destiláty, to dělá takovej skok, ty játra tím docela trpí, není to sranda. Příroda není zvyklá na 40-50 stupňů nebo 53-61 60 moravskou, není. Ale už na těch 11-14 zvyklá je a pivo je fajn, protože tam jsou ty 3 až 5, že jo. Ale zase do toho jedno pivo, druhý pivo, třetí pivo, noste až řihnu, tak to je půl druhého litru, dva litry, srdíčko slabý, že jo, teďka, tak to městná v těch játrech taky špatně. Takže určitá balanc toho těch 2, 3, 4 decí a těch 11, 12, 13% je v tom víně. Já se tam vlastně, pane profesore Svačiny, že jako diabetolog a tak dále, dneska je třeba módní hodně lidí převádět z piva na víno, aby třeba se jako zlepšila jejich tělesná hmotnost, aby se zlepšil glykemický index. Dává to smysl? Tak samozřejmě ten kalorická nálož je u piva velká, že jo. To víno se samozřejmě dá dělat střiky, že jo. Říkali, že už historicky se to bylo ředěný, takže jako pokud má někdo diabetes spojený s nadváhou, tak je to jasně velmi výhodný, že jo. Že pivo je poměrně kalorická záležitost, včetně nealkoholových piv. No, takže ještě se můžu zeptat, jako v tom červeném víně jsou samozřejmě pozitivní látky, které zdravotní význam mají. Jo. Takže i dokonce nealkoholovaný červený víno má určitý pozitivní význam. Takže myslíte, že fakt je to červený víno zdravější, než to bílý? Tož všecko, co se píše a všecko, co jsme jako i ozkoušeli. Červené víno se liší od bílého, kromě té barvy, taky tím, že se tam máčejí ty slupky. Jo. To bílé víno jde hned. A tyhle ty flavobiony, polyfenoly, všechny ty resveratroly, kvercetiny, katechiny, luteolíny a to všechno, je tam proto, že ta rostlinka se tím brání vlastně plísním. Svým způsobem šťastný moravský vína, kde je furt to plesnivý, a nešťastný jeho africký vína, kde je optimální podmínky. Jo? Tam těchto látek je méně, protože ta rostlina nemá smysl nemá důvod se bránit. V tom červeným, kromě toho, že jsou tam ty antokyany a ještě všechny ty další barevnosti, a to taky je příznivý, tak je proto, že to tam leží. Dokonce v tom kvery v gruzínském, kde to leží rok, dva, tři, v té zemi, anebo Francouzi to teď dělají taky, nebo Škopek v Šaldorfu to taky zkoušel, tak tam už je to úplně vymáčený všechno, jo? Tady ty slupky. Proto ten extrakt je tam mnohem bohatší a tady těch polyfenolických látek řádově je tam 10x víc než v tom bílém víně. Teď půjdu asi 14-15 let zpátky, existuje pan Pavel Weichner, byl to ředitel z Novína, rezignoval teprve loni a hrozně fajn člověk. A když o tom byla debata, tak byla taková otázka, visela ve vzduchu, jestli bílý víno lze obohatit těmato látkama, aby se rovnalo nebo přiblížilo těm červeným vínům. Tak on říkal, tak zkusíme máčet veltlín. Do dneška to můžete koupit těžko, ale na Znojemsku, jo. Jmenuje se to Dan Ermit, ta značka, je to veltlínský, já teď nedělám reklamu vůbec ničemu. A tam to je to víno bílý, který leželo na slupkách. Je to trošku drsňárna, je to spíš zabíjačkám, žádný dámy tím nezískáte, ale skutečně ty látky polyfenolické tam byly výrazně vyšší, ne úplně na úroveň červených vín, ale když jsme byli třeba u 10 mg na litr u toho resveratrolu, tak tam se to blížilo třeba 6, 7, 8, jo? Jinak je to třeba 1, 2.
A zase ještě rozhodující, jaká je celková oxidační a antioxidační kapacita, protože tam se projevuje třeba i C vitamin a celý další tyhle. Takže ona je to docela komplexní hra, podle mě vinaři, a my jsme se o tom bavili s Martinem teďka v té souvislosti, že kromě té všech reklam a těch filozofických debat by nebylo špatné, kdyby k tomu alkoholu, už máte na flašce alkohol 11, 12, spíš 12, 5, 13, tak jestli, že by se k tomu přihodila třeba i ta antioxidační kapacita celková, protože ta závisí i na té trati, i trošku, ale pozor, teď mě poučila paní doktorka z Olomouce, že i na teplotě toho vína, jo. Je to docela pěkná věda, a když se to konzumuje v těch dávkách, tak by nebylo špatné mít tu látku charakterizovanou trošku víc látkou jiným víno. No. Jinak na té debatě je naprosto úžasné to, že přes všechny ty je to tak, tak vlastně si to víno bráníme a dostáváme se znova k té kulturní podstatě, že pokud někdo má vůbec nějak vymezit oxident, tak vždycky se jenom vymezuje pomocí dvou faktorů, a to je víno a olivový olej. No ano, ano, přesně, přesně tak. A pivo možná ještě v těch kulturách také. To. No, když už jsme se bavili ještě o těch aspektech, tedy jestli je víno zdravý, vezmeme si ty rady od otci vlasti Karlu IV., jaké víno má pít a nemá pít, jestli to souvisí s tou jeho dnou, nebo to nesouvisí. To by mě právě jako zajímalo, jo, jestli je tam tenhle ten aspekt. Protože tam je, jak to publikovala paní profesorka Říhová, že tam je ta rada, nepít ty vína místní, ale ty mozelský a rýnský. Tak. Kdybych měl na Mozele nějakou investici, takže bych to viděl podobně. Já teďka promluvím jako víceméně, obory lékařské se vyvíjely tak, že nejprimitivnější jsou z nich chirurgové, protože až 1781 nařídil Josef II. Chirurgům studium na univerzitách. Lékaři už tam byli dávno, ale chirurgové až 1781 nebo 2. A to proto, aby jako se skultivovali, ale jinak bychom byli do dneška pod ministerstvem průmyslu a obchodu. Jo. Takže já do toho vidím jenom velmi částečně, ale to, co mě učili, a teď mě bude kontrolovat vážený examinátor, exděkán a pan prezident společnosti, profesor Svačina, protože to, co vidím o té kyselině močové, a o tom a o těch miluritech a tak, no, tak tam je to hodně geneticky dáno a nemají se jít ty vnitřnosti a ty puriny a nemá se baštit leco, včetně těch makrel, ale že by k tomu někdo nemohl pít tu recinu, co já se k tomu nejlíp hodí, podle mě to je to pryskyřičný čertský víno, tak to bych jako bránil. Já tu makrelu nemusím, ale tu recinku to je fajn, někdo se nad tím otřese. Ale vůbec si nedovedu představit, asi to je, že by jako to zvyšovalo nějaký zrovna kyselinu močovou. To pan profesor zase, musíme ho. Že nejsou regionální rozdíly velké ve výskytu dny a samozřejmě ten alkoholový exces, ať je vyvolaný čímkoliv, může ten navíc záchod vyvolat do toho disponovaného jedince, ale že by Karel IV. Měl no z tohohle důvodu, to určitě ne. No Karel IV. Možná ne, ale pokud jsou vůbec první zprávy o tom, jaká jsou vína moravská ze 17. století, tak teda se dočkala odsudku právě kvůli tomu, že způsobují podagru a tak dále, jo, tak... Jo, to jsou první zprávy, že jo? No a tak když jsme u té historie, tak pijou lidi dneska víc než v minulosti, nebo jak to je? Tak ono to samozřejmě závisí na sociálním postavení. Ale třeba vůči tomu středověku nebo starověku, když je to ty bohatší vrstvy třeba. Já jsem, když tedy jsme hovořili o těch klášteřích, tak tam, když si vezmeme tedy, že samozřejmě tam mohli být ti, kteří nevypili tolik, kolik bylo doporučováno na osobu a den, ale... Dlužno říct, že jsem byl na návštěvě v jednom v San Benedetto na Aventínu a pobýval jsem na noveně a skutečně jsem vždycky ráno tu flašku dostal, aby byly splněna pravidla svatého Benedikta. Jo, takže já si myslím, že řada z nich to jako pila a vypila. Jo, takže jako je otázka, jaké to víno bylo, protože vím, že v tom klášteře byli nějaký italští řeholníci, kteří říkali, že to, co tam dávají v tom Římě, by oni nepili, jo, ale doma, že si to vypijou ve vlastním klášteře, takže já bych řekl, že a když vidíme ty výstavy piv, ale i vína v těch klášteřích, tak to někdo vypít musel.
Jo, to je, takže já bych a známe i studie Zikmunda Wintera, že o jak se v Čechách pívávalo a jiných tedy, jo, takže já myslím, že nebylo to zas úplně jako mírné. Podle těch amerických měřítek už bychom tady museli opravdu být jako pod primáty, no. Samozřejmě ten věk byl dán také tím prostředím. Jistě to, že se v těch klášteřích bylo třeba jedno kalefaktorium, jedna místnost, kde se topilo, těch faktorů bylo více, které ovlivňovaly dožití. Samozřejmě bylo to dáno i stravou, protože byly řády, nesmělo se jíst maso šmenošců. Z některých klášterů víme, že si stěžovali, že měli třikrát za týden lososa. Jo, takže v podstatě tenhle ten moment taky tady hraje roli. Jo, a někde prostě měli tu zeleninu a to víno s vodou. Jo, což by relativně mělo být velice zdravé. Já bych s dovolením tu otázku zaostřil, protože jak se pilo mezi těhotnejma, jak se pije teď, jak se pilo mezi vězni, jak se pije teď, když nemají přístup. Nevím, ale já bych se zaměřil z úcty k našemu armádnímu velení, bych se zaměřil na srovnání armád. Jo? Tak římská armáda, legionáři ti fasovali kyselý víno, že jo, víceméně z povinnosti. Potom je to úsloví moravsky, nemá ruma, nemá šturma, takže to je jako každý útok předpokládal, že se musí jako to armáda napojit, aby bylo to nadšení, protože jinak to nadšení jako upadá. A teď nevím. Vlastně já nevím a to je můj dotaz, který nezodpoví, jak moc se pije teď v armádě třeba při šturmu, při dronovém útoku. Jestli ti kluci, co sedí u těch počítačů, tak jestli si napřed dají prcka, aby jim z toho nebylo špatně potom, kam to pouštějí. Jo? Já si myslím, že v těch jednotlivých komunitách, teďka, nebo v těch bublinách, to může být různý, ale jinak bych předpokládal, pokud je ten mozek stejný, tak ho potřebují trošku zahnat na ústup a to si udělají buď meditacema tibetští mniši, nebo si to udělá tím, že si dá 2 decky nebo 4 decky před spaním. Jo. Já si nemyslím, že jsme v nějaké krizi, ale je, že je mnohem lepší, že už se nepijou ty samohonky a že je Johnny Walker a že je to všechno nabídka, to je jako jednoznačný, jo? Takže to si, v tom asi je změna, ale že by to lidstvo se nějak posunulo, zkulturnilo podle těch vize, té pokrytecké těch Američanů, kteří zrovna nejsou opilí. Na žádném banketě, prosím vás, vy jste byli všichni v Americe. Jestli jste byli na nějakých banketech, stalo se vám někdy, že tam nebylo vůbec žádný pití, že jste s ničím nepřipíjeli a tohle. Jedině, když slavila Mary Pruittová, tak jsme pili všichni juice a říkali jsme si o tom, že musíme být solidární s Českou republikou, kde už nejsou lesy, protože ona si prohlídla ty ropáky a měla pocit, že takhle vypadá Česká republika. Tak jako já bych jako ty vzory se na to díval trošku. Takhle určitě se dneska toho vína pije třeba víc, než za to zality, ne? Ty vína byly asi nedobrý, nebo myslíte, že existovalo nějaký kvalitní víno před tím rokem 90? Já osobně si myslím, že jako zřejmě asi pijeme stále stejně, ono to je de facto neměřitelné, že se pro mě ta struktura těch nápojů, že třeba i vinařská historie pracuje s termínem nápojová revoluce, kdy v určitém okamžiku to víno a pivo dostanou konkurenci a tak dále. Ale co se týče samozřejmě toho vína, které tady teklo před rokem 89, tak vzhledem k tomu, že vlastně došlo k jakémusi zprůmyslnění oboru, dokonce tady v 50. letech byl koncept, že ocelové srdce republiky Ostrava, že bude jedním z center jako toho vinařského průmyslu, takže všechny hrozny se z celé republiky budou vozit do Ostravy a tam bude největší zpracovatelský závod. Teda tahle ta koncepce nakonec spadla pod stůl. Jo, a že jo? Známe vinné sklepy Hukvaldy, to všechno bylo. Pražský výběr. Tam já takhle na západ daleko já jsem nikdy nezašel, ale dneska Lípka a tak, ale prosím vás, nesporným úspěchem sametové revoluce, a to teď, ať se na to dívá, kdo chce, jak chce, myslím, že všichni stejně, tak hlavním úspěchem bylo zvýšení kvality vinařství v České republice. Jo, to bez diskuze se odkryly věci a hlavně se otevřely sklepy,
protože já nevím, co se pilo železy, ty víno v drogerii bylo taky k dispozici tenkrát, ale my jsme chodívali do Perné k Vitulovi, že jo, a do dneška chodím k Galiovi, kde to hoši ani nelahvují, protože se to stačí vypít a ty vína byly bezvadný. No, tam byly vlašáky Perné, neuvěřitelný. Už v té době akorát to nelahvovali, nevytahovali to ven, protože proč bychom to prodávali, když nám to chutná, že jo. Takže se šlo do sklepa, ale že se to teď otevřelo z kulturního, přibylo vinařství, to je bez diskuze a jako jestli má být potřeba za tím účelem zkvalitnění další revoluce, tak já jdu do Maskáčů a A úspěch toho moravského potažmo českého vinařství je i v těch posledních 30 let v tom, že když se dělala republika, tak vlastně Slovensko mělo více vinic, jo, než ta českomoravská část a teďka jako Česká republika máme víc vinohradů, než má Slovensko. A je to dáno tou obrovskou dynamikou, která souvisí s kvalitou toho oboru. Že to, co se dokázalo na Moravě, tak je opravdu nebývalé. Ano. Je, jenom tak, takový ještě dodatek. Nevím, jestli je přítomna paní profesorka Hrubá přes tedy... A tak já jí moc zdravím a chtěl bych připomenout jednu věc, s kterou ona přišla, a to je právě takové to ocenění, protože ona je v Ústí a tam také jezdím, že tak tam pod Mariánskou skálou byla pověstná vinice, kde to víno bylo opravdu nejkvalitnější z celé té oblasti, dokonce to mělo takový kulturní aspekt, že totiž když luteráni v Pirně chtěli prodat oltář, tak ho prodali za několik beček toho ústeckého vína a byl z toho průšvih, protože to ta městská rada vypila v té Pirně. Jo, tak to jenom tak jako jenom takový jako dodatek té kvalitě některých českých vín, dokonce z oblasti Ústecka, z podmariánské skály. Tak jak paní tohle téma vymyslela z Masarykovy univerzity, historička, teď se pro nemoc omluvila. Pamatuji tady, jak tady byla, když jsme tady měli o těch severočeských hornických městech a jejich aspektech a jistě se tady zase brzy objeví. Pan doktor Suchrada ještě má otázku. Já jenom si myslím, že bychom asi se měli závěrem shodnout na tom, že by lékař neměl propagovat pití alkoholu, aspoň při nejmenším, jako když vystupuje jako lékař, což mě trošku mrzí na pana profesora Šamánka, kterého jsem znal velmi dobře, s jeho dcerou jsem chodil do školy a myslím si, že to jako můžeme se přijít o té škodlivosti, protože to je prostě nastavení těch hranic, ale na druhou stranu, jenom bych si dovolil, ač nejsem ani filozof, ani historik, mám takový dojem, že všechny lidské kultury dospěly v jisté fázi, kdy si lidé, a možná to nebyl ještě homo sapiens, bylo to dříve, začali nějakým způsobem uvědomovat, že se kolem nich něco děje a že nejsou schopni tomu rozumět, tak si pomohli dvěma věcmi. A to byl nějaký zkvašený nápoj s obsahem alkoholu a náboženství. A já myslím, že každý z nás si musí dneska říct, jestli to ještě potřebuje nebo ne. Tak pan profesor Komárek, ano. No, já, protože byl profesor Šamánek můj velký kamarád, tak se musím zastat. On nepropagoval alkohol, ale 4 deci vína pro muže a 2 deci vína pro ženy. No tak dobře. Ale... Tak, děkuji. Technická. K tomu, co říkal vážený pan profesor Komárek a vzpomínkou na Milana Šamánka, pozdravuje Milana. A tam někam, kde teda svobodně dělá to, co chce, ale on to nedomyslel v jedné věci, když doporučoval ty 4 deci a pro ty muže a 2 deci pro ženy, tak 7 má 7 deci. Jo. A vznikla teoretická otázka, co s tou decinou teda. Jo, nechávat to tak jako zoxidovat nebo to vypít. A je tam zajímavý sociální posun za těch 30 let, že napřed to vždycky dorazil ten mužský, jo? Takže to bylo těch 0,5 a 0,2. A postupně se začalo vyrovnávat, proč ty jo, proč já ne. Jo? A teď už to vychází úplně na půl, ty dámy prostě, já teda když otevřu s paní 7, tak to vždycky tak jako rozlíváme, tak je to 3,5 na každýho skoro. Jo? A některé ty manažerky a takové ty akční dámy, co jsou z toho, tak to už je teda 6, 0,6 a 1. Jo? A 0,1 a jako ono se to posouvá, takže už to striktně říkat, že 0,4 a 0,2. Minimálně bychom museli dořešit pro společnost, která od nás očekává závažné tvrzení, co s tou decinou mají udělat. Nevylíval bych to. Jo? Tak dobře.
Tak, to mě připomíná jakousi francouzskou diskuzi, kdy se řešila právě otázka velikosti láhve, jak by měla být ideální láhve veliká, jestli 0,7, 1,5 litru, 2,5 litru nebo 3 litry. A když se ptali jednoho muže od Rony, říkal, no pro nás s manželkou jsou dobré ta 3,5 litru, takhle večer si otevřít, ale žena nesmí dostat žízeň. Žena se liší, protože žena na rozdíl od muže umí mít stopku, jo. Když budete, jako, a to určitě děláte s těma dámama někdy tohle, tak ona řekne tak a teď už dost, já už nemůžu. Teď tam nechá tolik a říká, mám stop. Což u těch mužských až tak není. Je to taky základní psychologický moment a vůbec si neříkám, že by se mělo jít ve dvou nad tu sedmičku. Vůbec to neříkám, kolikrát jako ta sedmička klidně může být na dvakrát. Jo? A je to spíš o ladění, než o opíjení se alkoholem. Tak ještě otázka. Dobrý večer, já mám dva dotazy. První je, jaká jsou mešní vína? A druhý dotaz je, jak je to s tím sířením? No. Když jsou vína přesířená, dráždí. Hlavně nás alergiky kýcháme, teče nám z očí, máme ucpaný nos. A jestli vína, jak říkají, že jsou nesířená, jestli je to pravda nebo ne? Z hlediska technologie, tak skoro každé víno se aspoň minimálně síří, jo, protože zase historicky byl obrovský problém, když se udělalo víno, tak de facto pokud nebylo z přezrálých hroznů a nemělo nějaký zbytkový cukr, že jo, tak vždycky do roka zodstovatilo. Takže pak se hledali vůbec technologie, jak to víno zachránit, zase to vzniklo jenom náhodou, že se to umístilo v sirné jeskyně a ejhle, ono víno do roka a do dne nezodstovatilo, že jo. Takže pak už zhruba od 15. a 16. století už jsou nějakým způsobem regulované technologie síra a víno. A když pak přichází racionalismus ke slovu, to znamená přelom toho 18. a 19. století, tak třeba právě Christian André tuhle tu otázku už řeší třeba i tady na půdě těch prvních vědeckých časopisů a je tam znova ukázková věta, že prostě s mírou a rozumem. Jo? Že nedokáže říct tolik a tolik těch jednotek, tam dejte na takové a takové množství, prostě tak, aby vás druhý den nebolela hlava, jo? A neškodilo to. A i ta vína, co se dělají tím v úzovkách přírodním způsobem, která se snaží snižovat obsah té síry, tak stejně s minimálním obsahem pracují, poněvadž to víno vlastně musíte dezinfikovat nějakým způsobem, aby se vám rozběhly i ty přírodní procesy, které mají se rozběhnout sami. Akorát je to na té nejnižší možné, na té nejnižší možné hladině. I to červené víno, které snese hodně, tak tu první startovní dávku síry stejně potřebuje. Pokud to víno má nějakou dobu přežít. Jo? Tak ono je to ještě trošku jakoby složitější, protože ty normy na to, kysičník si říčitej na to, jsou na síru, jo, kolik tam může být, přesto se nemá jít. Všichni se snaží jít dolů. Dolů můžete jít několika způsoby, buďže pijete to víno, co nejdřív a pijete ty mladý vína, což je možno doporučit alergikům ještě, dokud je to z těch sudů, i když sudy se někdy taky síří, ale není to tak moc. Nebo dá se to stavět i tím jiným, jako dělá jeden hoch na Uhersko-Hradišťku, ale zase toho nemůže dělat kvanta, protože je to pak dražší. Nebo jsou to ty kevry metody z toho, z té Gruzie a tak, kdy se to vlastně konzervuje tím, tam nikdo nic nesíří a je to tam rok třeba v nějakým porcelánovým sudu, ale zase je to drsnější víno, čili ty, ale je jasný, jak se tady bavilo o tom, jestli máme různé reaktivity, tak já nevím, jak na ty resveratroly a nebo na cukry, ale zcela jistě, tak jak jsou lidi, já projdu pod kvetoucíma jívama, nevadí mi to, někdo projde a zblázní a má alergické alergii. Takže i ten kysičník sřetíte, můžou být různé reakce. A ti, co ho mají i na ty nízké dávky, tak prostě tam je nejlepší doporučit takový ty úplně vína nejmladší a na svatomartinský, tam nemáte důvod moc to sířit, nebo úplně takový ty nový a prostě pít to tak rychle, jak to vzniká. Ještě ty sudoví, to je tak jediná rada zdravotní, která se dá, protože jinak v těch kvantech. Vy to nějak musíte, jak říkal tady pan Martin Markel, se to musí nějakým způsobem stabilizovat. No, to by mělo být i u těch mešních vín, že vlastně to je právě tenhle ten předpoklad, ale samozřejmě můžeme tady zmínit ještě košer vína, že, protože to je, tady padlo to slovo Váňa a vinice u Mostu, že tam přímo k tomu byl certifikát, myslím, zemského rabína, že to víno je košer, ale to samozřejmě spíše jde o ten přístup k tomu vínu a způsobu jeho pěstování a tak dále, než,
než vlastně ta samotná povaha toho vína jako takového. Já bych ano, ty mešní vína už právě, to by mělo být to přírodní víno. V podstatě, ale pokud možno, s vyšším obsahem cukru, jak někdy víme, že protože velmi často dostal jsem sám nějaká mešní vína, tak většinou to byla vína nepříliš suchá. Dlužno říct, že byl to muškát anebo něco takového, ale myslím, že tohle je ten základní předpoklad. Ne. Kroměříž má, že a vím, že třeba Tramín červený měli augustiniáni v Brně a tak dále, takže každý si to nějak tak trošičku no, jako sváží. No, k těm košer vínům, protože tady nejsme na jednání teďka židovské obce, tak si můžu dovolit leco, tak bych trošku to rozkryl, protože ano, Váňa, než zemřel, tak ano, košer vína. Já jsem se zajímal, protože druhý zase moravský ohnisko košer vín bylo LTM Luba Dvořáček v Mikulčicích. Úžasné vinařství, které zahučelo, úplně bylo v epicentru toho hurikánu, takže skončilo ze zemí a povstalo z popela jako Fénix a teď je tam úplně normální a úplně perfektní. Ještě nestihli vydat dotace, tak Luba Dvořáček už to. A ten dělal nějakých pár let ty košer vína. Protože si ho z nějakého důvodu ti funkcionáři té obce vybrali, že to je vhodný. A on tam nesměl, museli mít oni klíče, on jim vždycky řekl, už je potřeba to stočit, už je potřeba tohleto, tak on tam vešel na tu klec, jo, a udělal ten, občas technologicky se jim něco nepovedlo, že to nechali téct na zem, nebo tak jako nebyli v tom zběhli, ale on je naváděl, ale nesměl se toho dotýkat až do toho zalahvování. Já jsem potom nějaký ty košer vína zkoušel a říkám, ty Luboši, mi se tak zdá, je to šardonko, co děláš, a to košer šardonko, že to vyjde na stejno. Jako. A on říká, no samozřejmě, a co v tom hledáš za změnu? A povídá, no to bylo jenom tím rituálním způsobem, ale jinak, to, že tam byl ten člověk u toho, ale toto premáš té klece, kde já jsem nesměl chodit, ale toto máš mimo klec, a takže i tak to může být. Jo. To není nějaká speciální technologie, aspoň si nejsem vědom. Oni si hoši vyberou, co jim chutná, co je kolem toho ta kultura, aby tam k tomu měli přístup a věděli, že jim tam někdo nelije nějaký moldavský tyhle ty mošty, že to netahá, že jo, a tak, no. Opravdu to, co jsi říkal, tam se de facto jenom zajišťuje původ těch hroznů, že jsou z konkrétní lokality. Ano, ano. No, tady o nic jiného nejde. Ano. Čas, který je obvyklý na tenhle ten klub. Chcete říct něco závěrem někdo? Pan profesor nebo... Nic? Tak v tom případě vám všem děkuju, že jste přijali pozvání na tenhle ten zajímavý večer. Budou další kluby, jako, a ještě otázka? Jednak takové je čistě teda k tomu vínu. Co se stáhým vína, vykopaná nějaká někde skladiště vína, 100 let starý, nikdo z nás nepil, to víno odpovídá, že vyroste tolik do té ceny, nebo neodpovídá tomu. A ta dotěrná je, jestli vaše sestava, která se velmi dobře poslouchá, se střetla někdy s nějakým adiktologem typu docenta Skály, který víno, kořálka, pivo, kolik je v tom alkoholu, kolik je tam gramů, všechno je špatně, jak je tam alkohol. Já pamatuju stáže u docenta Skály a další asi také. Jaký to je tady nejstarší víno, nějaký nalezený? Co tomu dokážete říct? Titanic, jo, a tak podobně. Já myslím, že byli starší, že byli vlastně v těch amforách, ale to už byly zbytky, to byly ta římská, řecká vína, tedy nevíme, ta datace podle těch, spíše se to pozná podle těch značkách na těch amforách, jo, takže některý byli před Kristem, ale ono z toho se nedá moc soudit. No, to. V zásadě je to opravdu živý nápoj, který má určitý svůj vrchol a pak už jde ke dnu. Třeba když se jediný dochovaný archiv, že, který má z novin u nás v Jaroslavicích, takže tam jsou vína z těch prvních poválečných sklizní a de facto pak už to má jenom tu historickou cenu a co se týká právě těch organoleptických vlastností, tak opravdu to víno je po smrti. Jo. Jediné víno, které snese 100-letou, 150-letou archivaci,
tak to je Madeira, ale to prochází speciální technologií té estufy, že se to víno vlastně zahřeje, ono se vystaví prudce stárnutí a tím se konzervuje. Jo, takže u Otokají se to taky tvrdilo, že vlastně se zakopávaly ty tam je celci, že ano. Já jsem dneska nestihl být ještě kontroverzní, jo, tak to zkusím dorazit. Dejte mi to vždycky jako učili, tak ano, jak říkal Martin, je to živý tenhle organismus, tak ty bílý vína spíš do těch 4 let, možná něco 6, ale spíš 4. A ty červený klidně 10-15, když to má nějaký základ, ale úplně jako šponovat se na nějaký ty strašně ty rezervy a 30 let a 100 let. Ta otázka tví spíš tak, jakkoliv žádná dáma nestárne, nikdy, jo, tak pro muže je vždycky ta otázka spíš na ty mladší děvčata nebo na babičky. Jo. Kdo je víc na babičky třeba nebo stařenky úplně, tak nechci to teda to bílý víno 20 roku tam střádat. A bude to mít potom ten, a na ty ceny pozor, ty ceny u vína, do určité míry tam ta křivka je zajímavá. Protože do určité míry ano, tak úplně to krabicový a tak a něco potom lepší. Ale mě vyškolil pan docent Kalášek, který už je mrtvej z Pavlova, dělal úžasné vlašáky, teda vlašské ryzlinky. A když jsme tam tak jako seděli a koštovali jsme to, tak on říkal, hoši, hlavně si plaťte minerálky, jo, protože ty se musí kupovat. Jo. A my jsme říkali, no přece to, jako to víno, a tak on říká, dívejte se, na rovinu řečeno, když to prodám, tady tohle, to, co mám, když to dám do obchodu, tak to bude tak za 120, za 130 korun. Když to dám tady k divadlu do Brna, hotelu, tak to bude 330 korun. Oni si na tom vydělají, mi dají trošku víc. Když to bude tady u tří císařů někde, nebo u těch císařů na malé straně, tak to bude 850 ta flaška. A já jsem potkal kamaráda, který emigroval někdy už po válce do Kalifornie a byl velmi úspěšný a koupil si houseboat a teď tam má hospodu a má tam exotický vína, protože kalifornský vín má dost. Ale exotický vína z Moravy, tedy části Německa, jak oni říkají, part of Germany, tak říká, tak to vychází tam flaška 16, jo, že je to exotické. Ta stejná, úplně ta stejná flaška. A my jsme říkali, no do Kalifornie, ježišmarja, to se musí prodražit. On říká, ne, ne, když to necháte 2 měsíce, vám to tam vezou, tak je to za 9 korun, ta flaška vychází. Jo? Takže teď si vyberte a klidně ho šipíte, jak chcete, ale hlavně plaťte tu minerálku, že já to za vás nechci kupovat. Jo? Takže od 0, 130, 330, 850, 1600. Jo? A jenom pořád stejná flaška, takže pozor na to. Tomu dotazu těch starých vín, myslím, že z relikviářem svatého Maura, kromě koňaku, šlo několik starých lahví z 19. století. To je spíš pro zajímavost. Takže ještě jednou děkuji všem, kdo se zúčastnili besedy. Jsem moc si toho vážím, že jste dorazili až tak zdaleka z Brna. A pan profesor měl předevčírem krásnou přednášku pro seniory České lékařské společnosti o Karlu IV., tak kdybyste se pak chtěli podívat na web, tak i to tam uvidíte. Určitě vás, panem docentem, zveme na další kluby. Jak jsme říkali, bude klub o transformaci nemocnic. Schválně jsme nezvali nikoho z pojišťoven ani z ministerstva, a spíš ty lidé, kteří o tom něco vědí a jsou u toho blízko. Nebo další bude o tom, jestli v klimatických změnách hrozí taky doba ledová, jak to bude se stoupáním teplot a podobně. A s kolegy z ČVUT o architektuře nemocnic vydali knížku, jak se staví nemocnice ve světě a co se v tom bude měnit. A pak ještě o česko-německých stazích, tak myslím, že témat máme hodně. Tadyhle loni vyšla knížka Debaty bez cenzury, kdybyste tady pár jich ještě, myslím, je, kdybyste někdo chtěli. A to jsou ty loňské kluby na Evangelisty Purkyně. A taky pan ředitel Juhaňák Strejtonu nám dal pro seniory České lékařské společnosti knihu o Pasteurovi, který ještě nějaký zbyli, takže tam venku si můžete, kdo chcete velkou knížku o Pasteurovi si vzít, tak můžete. Takže vám děkuji, jste zváni na občerstvení a ještě si můžete popovídat samozřejmě.